Iva! Tady žádná není. Ivo! Řekni Hanisovi! Hanis to rád udělá! Hanis, služba, uklid. Ne, nezabijeme se tu, jo, takže tohle už jakože nepotřebujeme. A teďka jdeme dál. Takže Jarda Nohavica chtěl, abychom udělali klik k písničce. To už vůbec nepotřebujeme. K které písničce, jo? Já vám neřeknu hned, jestli to vyložím. Malé české blues. Znáte to někdo? Ne, dobrá. Poněvadž máme málo herců, jo, použijeme takzvanou obrázkovou metodu. Co to je? Text písničce doprovodíme uměleckými obrázky, jo, které se budou zjevovat tady na dokonou. Ta okona bude trošku níž, asi zhruba. Tak. A vy vlastně uvidíte i v té písničce, k tomu textu, uvidíte také ty obrázky. Namalovali přítomný Milan Zajíček, kterému tím děkujeme. Podle prosím. Někde tady je. Zajíčku, kde jsi? A teďka ještě, je tam takový referenc, který vlastně obrázek nemá. Ten si můžete teda jakože vždycky vykřiknout, jo? Je to, skládá se ze 3 slov. To první 2 slova jsou takové, že když vás někdo naštve, tak ho pošlete kam? Domů! Máš rád manželku asi, že? Posíláš do domu. No, něco jiného ještě? Domů! Tak kam se posílá? No a jinak trošku... Tak do prdele, vyslovně, jakože... Do prdele! Takže do prdele tam zazní. A to 3. slovo je tam, kam neradi chodíme, když tam musíme, protože chceme peníze, tak je to do práce, do prdele. Obraceme pořadí do prdele práce. Takže tohle posuneme a jdeme na to. Tady se to bude zjevovat. Už špatně vidí. A vidíte to. Tak, obrázky máme, ty se posuň. Podíváme se, jestli je tu videotechnik. Může? Prosím, hudba. Koupil jsem kozu, nemám kozu, včera mi pošla na výrozu. Kdybych koupil kozla, taky by mi chci, takový jsem cip. Do prdele práce třešeň v rohu zahrady, roky mi nesla. Letos úroda na polovinu klesla, že prý špačci, já ti dám špačci, snědí spolu občané. Do prdele práce dřu jak meze, ve zbrojovce, ve volném čase za barákem chovám ovce. Dojvid chová rybky v akváriu, má na kontě mega a já nic. Do prdele práce moje stará, škoda slov, takový malý Suvorov. Jak mi lískne, tak to třískne, jak když od traverzu puchne těžký kov. Do prdele práce starší dcera, robí v Londonderry. Mladší čeká děcko, ale neví skery. Synek sedí, mobil hlupý, nechal se chytit. Do prdele práce Topolánek, vlastně facka, jezdí v plavkách do Chorvatska. Já tak můžu na horní splav do Lídečka, tečka. Do prdele práce na posraného, i hovno pane. Tady je těžká, jaká smysluplná rada. Nejlepší bude odložit banjo a zajít na jedno. Do restaurace tak já jdu. Přivítat. Stůl pryč, židle dopředu. Co jste čekali, maliny, nebo co? No jo, to bude na vkudování. Nemají moc. Takže jedeme dál a poslední číslo. Vědci zjistili, že jsou naše uši stále vystavovány. Já to musím dělat všechno, všimli jste si, jo? Asi dostanu další. Jsi dost dobrý. Vystavovány stále většímu hluku. Ticho, hluku.
A to znamená, že začínáme trochu hluchnout. Třeba Karla, kde je Karel? Jsem se dneska ptal, kdy mi vrátíte 1000 korun a neslyším. 5krát jsem se ho ptal, Karle. No, ani po 6. Takže vidíte, že začínáme hluchnout. Co si budeme dělat? No nic, budeme muset k tomu, že uvidíte obrázek a text, tak musíte i bohužel takovou řeč. Jako, budeme muset u každého filmu a u každé zprávy mít. Takže my jsme to pro vás připravili teďka, my se začneme pochopníci. Takže tady se bude odehrávat hra, jakoby. Tady bude recitátor, tam to správně. A tady vám to já budu ještě vlastně znakovou řečí dávat do ty, co to prostě neuslyší. Jo, takhle. Tak, jsme tu řeci? Bosky, to je bomba, fakt. To je fakt bosky. Ne, už jsou bouti. No, to jsem chtěl slyšet. Já jsem obutý. Tak, co ještě potřebujeme k tomu vědět, už víme asi všechno. Jo. Takže můžeme to pomaličku pustit. Hudba, dáme takový něco k tomu. Hudba! Ne, to ne, ten mikrofon nehovoří. Musíš vám Pozor mikrofon. To už to přednašete. Hudba už je tady. Kdo neslyší ptáky, tak jsou to ptáky. Taky ještě nevím udělat. Jo, tak asi tak nějak, jo. No taky, jako také malé. Jo. Moment. Až končíme, tak tam jsou pár těžků. Jo. Tak, můžem? Nadpis, jo. Schválně, jestli budete stíhat to, co on říká, jo. No. Polámal se mraveneček. Jo? Psal? Nevím kdo. Jo, stíháte to. On je dost daleko ode mě, ale tady budou ti herci, takže my to tak zase musíme. Takže můžem? Polámal se mraveneček. Ví to celá obora. Trvalo mu to, než se polámal. Jo, tak já jsem vlastně. Pořád to moje. O půlnoci zavolali mravenčího doktora. Halo. David. Nemocného mravenčka. Doktor klepe na srdíčko. Nevidí to ti chlepí. Potom píše recepis. Co mi je, pane doktore? Umírám, pořádku mě malé. Ruka zlomená. 3krát denně. Prášek. No počkej, 3krát, jo, denně. Tak ryky, jo. Prášek cukru. Počkej. Prášek. Co nám ho na poslední chvíli vyměnili, jo? Cukru, jo. No, bude chlapík. Jako rýs. Já jsem říkal rýs, ne puma, jo? Ne, no. Dali prášky podle rady. Mraveneček stůjde dál. Celý den. Pomalu, ten den mi trochu trval, ty ryky. No, den. Byl jako on. Vedro. Opakuj to, pan tam nerozuměl vzadu. Takhle, den, jo, byl jako ohni, jo, viděli, že tam všichni. Vedro. Celou noc. Hvězdy, tady. Já bych ho říkal, moc je zase pomalejší. Hvězdy, já než hvězdy musím si. Máme. Svým proplakal. Ty máš, že to naplakal. Ty to žitý, tak to. Čtyři stáli. Čtyři. Druhý. Máme jenom 2, měli jsme 2 nezávěry, ale ty nechceme, jo? Takže ne druhý. Třetí. A čtvrtý, hele, a naše. Čtyři stáli. U postýlky. Pátý.
těšil. Došli mravenci, jo, takže... Já jsem říkal mravenci nejsou, no. Došli mravenci. Zafoukám. Jo, počkej, neplachy, zapomněl, jo. Neplachy, no. Jo, můžem. Zafoukám ti na bolístku, ale první řada od dola si foukám. Do rána ti bude hej. Ráno, na kikiriki a to je jenom takové napůl, no. Zafoukal mu na ramínko a pohladil ho po čele. A to tam, kde máš. Hop! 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 A zdravý mraveneček. Už se skáče veselé. To neukazuju, to neukazuju. Dneska si všechno přátel. Trošku se. Takže. Politici, ne? Jak už tam přijde, poděkujeme. Martin Moucha, Rekizator. Příštěk Díka a Mravenec. Zdenka, Mravenec 5 a Jan Benka. Vlastník, raněný Mravenec. Výbor, živý Mravenec. Utážík, děvčí taky. Služba, Nikola. Kresil, Milda, Zajíček. No a... Principál našeho ansámblu Lukáš Umíra. Tak jo. Jednu sadu písniček, pokud to vidíme, a to je to, jo?